Jsi do dáče, klapáty. Koukání za půjde, to je jedna trojka. Já se byl prvně. Pořádně. A je. Mám se do kým? Machá spíš o téhle. Mám dost do vnouzu už, nebo co? Co? Ty vole, to si čest. Ne, vole, veď si. Jestli to? Pokud si jezdí domů, vlastně. Tak dělej! Tak ještě tu, točky, jak si jde, tak tohle. Počkej, já to chou přiblížím. Hej, za pět, otáž... hej, za pět. Tak dělej. Pořádně. Ještě, vole. Ještě! Ještě, ty vole!